Vážené dámy a pánové, ministr pro evropské záležitosti Martin Dvořák z Hnutí STAN včera jmenoval zmocněnce pro přijetí eura. Fialova vládní koalice chce za každou cenu prosadit euro v České republice a poškodit naší republiku. A teď se ve vládě hádají. Ministr Dvořák za STAN si dělá, co chce, a premiér Fiala to jako obvykle vůbec neřídí. Navíc v ODS chtějí také euro. To, že chtějí euro, například řekl předseda Senátu za ODS Miloš Vystrčil, řekla to i senátorka Miroslava Němcová, řekla to i poslankyně ODS paní Zajíčková a tak dále. Takže ODS prosazuje euro v České republice také. Hnutí SPD zásadně odmítá přijetí eura, protože to není výhodné. A já bych chtěl pozvat občany v červnu k volbám do Evropského parlamentu, které budou referendem o Fialově vládě, referendem o přijetí či nepřijetí eura v České republice a referendem o přijímání či nepřijímání migrantů. Fialova vláda prosazuje přijetí eura, přijímání migrantů, protože podpořil migrační pakt, a samozřejmě tuto vládu je potřeba co nejdříve ukončit. Děkuji. Téma doplní i společný kandidát hnutí SPD a strany Trikolora do eurovoleb ekonom Petr Mach. Dobrý den, já bych chtěl dovysvětlit ten argument, v čem by vlastně zavedení eura a i ten povinný dvouletý pobyt v systému takzvaného RM2, tedy fixního kurzu, by byl pro Českou republiku, pro naši ekonomiku škodlivý a nebezpečný. Vlastně pro ekonomiku, která je v situaci, že se snaží dohánět ekonomiky, které mají vyšší úroveň příjmu na obyvatele, tak pobyt ve fixním kurzu vždycky, a to říkám nejenom jako politik, ale i jako ekonom, vždycky znamená vysokou inflaci, a tím pádem my si můžeme být jistí, a můžete se zeptat jakéhokoliv ekonoma, myslím si, že i pana Zahradníka, že pobyt v režimu RM2 fixních kurzů by pro nás znamenal vysokou inflaci, a ta by znamenala vlastně pokles reálných mest, znehodnocení úspor, a nám by mělo být varováním ten pobyt v režimu fixního kurzu, který udělala Česká národní banka v těch letech 2014 až 2017, který znamenal tu obří inflaci, ze které se právě teď vybabráváme, a je strašně neodpovědné znovu nás do toho to vnořit. Děkuji. Ekonomický výhled zhodnotí i místopředseda hnutí Radim Fiala. Dobrý den, pojďme zpátky k české ekonomice a cenám energií. Česká ekonomika podle údajů Českého statistického úřadu za loňský rok poklesla o 0,4%. Příčinou tohoto stavu je zejména realizace hlavního projektu Evropské unie, takzvaného Green Dealu, a sankce proti dovozu levnějších energetických surovin, které vedly k všeobecnému růstu cen. Výsledkem je dlouhotrvající vysoká inflace podpořená chybnou hospodářskou politikou Fialovy vlády. V jejímž důsledku se občanům znehodnocují úspory, klesají jejich příjmy a jsou tak nuceni výrazně omezovat svoji spotřebu. Enormní dopad na špatné hospodářské výsledky České republiky mají i dlouhodobě vysoké ceny energií, proti kterým Fialova vláda nijak nebojuje. Proto se naše země ani v roce 2023 jako jediná v Evropě nedokázala ekonomicky vrátit na úroveň roku 2019 před epidemií covidu. Negativní roli v české ekonomice sehraje i takzvaný vládní konsolidační balíček, který je opět primárně založen na růstu daní, což podváže výdaje domácností na spotřebu. Neschopná Fialova vláda ekonomicky škodí naši zemi a ničí životní úroveň jejich občanů. A teď znovu uvažují o tom, že budou zavádět euro, že nás tedy dají do programu RM2, že nás vystaví znovu fixnímu kurzu a že se nám tady v České republice znovu bude zvedat inflace, zdražení cen, snížení reálných příjmů a tak dále, a všechno negativní, co s inflací souvisí. Takže to my rozhodně tedy nechceme. Děkuji. Dále předávám slovo místopředsedkyni výboru pro zdravotnictví, poslankyni Karle Maříkové. Děti a mladí lidé skončili kvůli bonbonům s kanabinoidem HHC v nemocnici. Školáci skončili v péči z lékařů poté, co se předávkovali želé bonbony s obsahem HHC látky, které jsou volně dostupné v automatech také v blízkosti škol. Látka HHC není v tuzemsku zakázaná. Ministerstvo tvrdí, že tuto látku se snaží zakázat, ale zatím se chová velmi laxně. Regulace
regulaci trhu s novými psychoaktivními látkami měl řešit pětikoaliční návrh novely zákona o návykových látkách, která tyto takzvaně psychomodulační látky přímo zakázat nechce, ale umožní jejich regulaci, například zákaz prodeje dětem. Novela prošla sněmovnou prvním čtením už 26. září. Ten zákon byl však velmi nekvalitně zpracovaný, že jej bylo nutné kompletně opravit, na čemž přislíbilo samozřejmě práci Ministerstvo zdravotnictví pod vedením Vlastimila Válka. A proto lhůta na projednání ve výboru pro zdravotnictví byla prodloužena na 90 dní. Ale ani po 90 dnech jsme se nedočkali žádného komplexního pozměňovacího návrhu a předkladatelé z řad pětikoalice se s ministerstvem stále dohadují na podmínkách. Tvrzení protidrogového koordinátora Vobořila, že legislativu není možné posunout dál, protože se ve sněmovně obstruuje, se nezakládá na pravdě. Na vině je nekvalitně připravený zákon a laxnost ministerstva zdravotnictví. Dětem a mladistvím tak jsou i nadále přístupné látky, které mohou ohrozit jejich život a zdraví. Proto pro pětikoalici je evidentně důležitější korespondenční volba než zdraví a životy našich dětí. Dále bych chtěla zmínit, že politické neziskové organizace tlačí na to, aby byla možná úřední změna pohlaví bez kastrace. V dopise adresovaný premiéru Petru Fialovi uvádějí, že současný právní rámec České republiky v této oblasti zaostává za jinými evropskými zeměmi a vystavuje trans osoby nehumánním podmínkám. SPD zásadně nesouhlasí s tím, aby k oficiální změně pohlaví mělo stačit pouhé prohlášení na matrice a potvrzení lékaře, jelikož pohlaví nelze označit za volitelnou disciplínu podle toho, jak se kdo vyspí a je předem dané. Došlo by ke komplikacím v sociálních a sportovních kontextech, jako například, že ženy budou otcové svých dětí a muži budou matkami svých dětí. Muži se budou vydávat za ženy v ženských šatnách, na toaletách a na závodech budou neférově vítězit ve sportech. Celosvětový trend se ubírá k tomu, aby se změna pohlaví nepovažovala za zdravotnický problém, ale životní filozofii. V takovém případě by pak stanovisko lékařů nemělo žádný význam. Musíme si uvědomit, že jakékoliv změny v této oblasti budou mít na společnost dopad jako na celek a povedou k jejímu rozvratu. Děkuji. K reformě systému sociálních dávek se vyjádří místopředsedkyně výboru pro sociální politiku poslankyně Lucie Šafránková. Dobrý den, dámy a pánové. Po mnohaletém tlaku SPD přišel ministr práce a sociálních věcí s nějakým návrhem na alespoň určité dílčí řešení zneužívání sociálních dávek nepřizpůsobivými. Dovolte mi tedy krátkou reakci na tento včera avizovaný návrh na sloučení 4 sociálních dávek do jedné, který by měl vést ke zjednodušení sociálního systému a snížení rozsahu jeho zneužívání. V obecné rovině jsme rádi, že se o tomto závažném tématu začíná dále hovořit. Připomínám, že jsem již dvakrát předložila komplexní návrh zákona, který obsahoval na 70 konkrétních změn, které by vedly k ukončení zneužívání sociálních dávek. Ale poslanci stran současné vládní koalice pokaždé zabránili jeho schválení. V návrhu ministra Jurečky postrádáme některá zásadní opatření, které náš návrh obsahoval, jako jsou například kontroly dodržování režimu dočasné pracovní neschopnosti u lidí, kteří sociální dávky pobírají, možnost okamžité kontroly v bytech v případě podezření z podvodného jednání při čerpání dávky, boj proti obchodu s chudobou či navázání vyplácení dávek na docházku dětí do povinného posledního ročníku mateřské školy. Jsme připraveni k jednání a diskuzi o tomto návrhu a budeme usilovat i o to, aby obsahoval co nejvíce efektivních nástrojů, které povedou k ukončení zneužívání sociálních dávek, aby systém sociálních dávek sloužil skutečně jen těm, kteří pomoc státu potřebují, jako jsou například seniori, pracující rodiny s nízkými příjmy a dětmi a také lidé se zdravotním postižením. Děkuji. Poslanec Radek Koten se vyjádří k agendě bezpečnostního výboru. Děkuji za slovo.
My jsme minulý týden měli výbor pro bezpečnost, který byl poměrně dost sledován sdělovacími prostředky. Nicméně došlo tam k poměrně kuriozní situaci. Policejní prezident si stěžoval, že na ty provozní výdaje policie České republiky nemá skutečně mnoho prostředků a proto i berou peníze policistům na stravné ve výši 56 korun. Takže jako výbor pro bezpečnost navrhli jsme usnesení, že tedy by se měly ty peníze pro policii a pro ministerstvo vnitra navýšit a pan ministr vnitra by tedy měl požádat ministra financí o ty dodatečné peníze. Nicméně ta kuriozní situace spočívala v tom, že všichni poslanci, kteří jsou zvoleni za pěti koalici, tak hlasovali proti tomuto usnesení, to znamená, aby policie nedostala žádné finanční prostředky navíc. Podle mě to je v podstatě přímé ohrožení bezpečnosti občanů v České republice, protože v případě, že policisté nebudou mít na svoji činnost peníze, je to opravdu velmi špatně. Ještě bych se rád tady zmínil o oddílu Národní centrály pro terorismus, extremismus a kyberkriminalitu. Bylo publikováno na Seznam zprávy, že tam odcházejí elitní policisté a to samozřejmě může vést také k politizaci tohoto oddělení, protože ty policisté nechtějí dělat třeba takovou práci, která by byla napojená přímo na ministra vnitra, že by dělali nějaké rozhodnutí a podobně. A je to také další ohrožení občanů bezpečnosti v České republice. Děkuji. Poslanec a člen dozorčí rady VZP Jan Síla okomentuje aktuální kauzu ve Státním ústavu pro kontrolu léčiv. Dobrý den, dámy a pánové, mám pro vás nepříjemnou zprávu. Všichni budeme platit více za léky. Ministerstvo zdravotnictví novelizovalo přílohu zákona, která bohužel zdaleka neobsahuje všechny přípravky na trhu. Nízkopříjmoví na moderní léky buď nedosáhnou, nebo je budou muset platit ze svých úspor. Jde například o moderní léky na léčbu cukrovky, biologickou léčbu astmatu, eventuálně šetrnější léky na epilepsii a na rakovinu prostaty a krve. Jsme svědky dalšího zvyšování spoluúčasti pacientů v rámci bezohledné komercionalizace zdravotnictví. Jestli léky dostanou plnou úhradu od zdravotních pojišťoven nebo jakou částku uhradí pacient, rozhoduje SÚKL, který spadá pod přímo řízené instituce Ministerstva zdravotnictví. Nově instalovaná ředitelka nechala zpracovat audit hospodaření ústavu za posledních 5 let renovovanou auditorskou firmou. V prosinci minulého roku druhý den po obdržení výsledku auditu byla odvolána ministrem Válkem z funkce z vágních důvodů. Minulý týden na zdravotním výboru jsem byl účasten toho, kdy náměstek ministra oznámil, že nás poslance s výsledkem tohoto auditu nemůže seznámit, protože je tajný. Přičemž přiznal, že tento audit stál 1,5 milionu korun. V tomto auditu je spousta pochybení, já nechci zdržovat. Řeknu jeden příklad, 44 zaměstnanců SÚKLu mohou být ve střetu zájmu, protože mají živnostenské listy na podnikání v tomto oboru a tak dále. Poměry v SÚKL jsou dalším důkazem, že nejen ministr Válek, ale celá asociální vláda Petra Fialy je naprosto nekompetentní a proto je zralá na okamžitou demisi. Čím dřív to bude, tím méně škod stačí nadělat. Děkuji za pozornost. Děkuji. Předávám slovo poslankyni ústavně právního výboru, poslankyni Ivetě Štefanové. Dobrý den. Senát vrací sněmovně ke znovu projednávání zákon o hlubinném úložišti a to, že navrhuje, aby pro rozhodnutí vlády o umístění hlubinného úložiště byl nutný i souhlas obou komor parlamentu, stejně tak jako příspěvek dotčené obci nad rámec příspěvku stanovených atomovým zákonem. V rámci prvního projednávání zákona ve sněmovně předložilo hnutí SPD pozměňovací návrh, který právě tyto podmínky do zákona aplikoval. Dále jsme prosazovali tzv. Právo veta pro dotčené obce. Tyto naše návrhy ale koalice nepodpořila. Senátem navrhované změny jsou tedy v souladu s postojem SPD a proto tento návrh podpoříme.
Dále budeme projednávat na schůzi novelu zákona o soudech a soudcích. Vláda navrhuje omezit množství soudních jednání, ve kterých rozhoduje Senát s laickými přísedícími. Takzvaní soudci z lidu jsou ale jedním z nástrojů kontroly soudců a průběhu soudního jednání, kdy do procesu vnáší svůj nezaujatý laický pohled. Nesouhlasíme s omezením kontroly soudů veřejností a naopak tuto kontrolu je potřeba zachovat a ještě více rozšířit. Proto v rámci projednávání budeme navrhovat, aby počet soudních jednání s přísedícími omezen nebyl a aby byly pořizovány obrazové záznamy, které by byly po skončení procesu přístupné i veřejnosti a daly se využít jako materiál k následnému posuzování postupu soudů při pochybnostech. Děkuji, o závěrečné slovo požádám pana místopředsedu. Tak dovolte, abych vám představil dalšího nezávislého odborníka. Asi všichni víte, že se bude zítra ve 14 hodin projednávat na plénu Poslanecké sněmovny zákon, který se jmenuje Manželství pro všechny. Naše konzervativní hodnoty si myslím, že úplně stejně jako my zastupuje nezávislá senátorka Daniela Kovářová, která je právnička, v minulosti byla ministryně spravedlnosti vlády České republiky. Je to prezidentka Unie rodinných advokátů, abych to řekl správně, a samozřejmě shodujeme se ve spoustě názorů na tuto odbornost a na tento zákon. Takže já dávám slovo paní senátorce. No, já bych ještě dodal, že jsme domluveni s paní senátorkou, že bude nezávislou expertkou za SPD, která nám s tímto tématem bude pomáhat. Prosím. Děkuji za slovo, dobrý den. No, manželství pro všechny je lživý propagandistický slogan. Všichni víme, že manželství nikdy nebude pro všechny. Manželství je smlouvou dvou stran, ale ne smlouvou mezi dvěma partnery, ale mezi manželi na straně jedné a státem na straně druhé. Manželé tím slibem manželským na sebe berou povinnosti a stát jim za to uděluje privilegia. Je přitom zajímavé, že polovina všech párů, všech milion všech domácností v České republice žije v nesezdaném soužití a žádnou diskriminaci nezažívá. Je tedy otázkou, kdo na přijetí manželství pro všechny v uvozovkách tlačí. Podle mého názoru to ani tak nejsou homosexuálové, ale spíš aktivistické skupiny progresivistů, kteří útočí na poslední enklávu, poslední útočiště, které člověku ještě zbývá, a to je rodina. A rodinu chtějí rozbít a s tím se nemohu ztotožnit ani jako politik, ani jako právník, tím spíš s tím nepochopením toho veřejnoprávního svazku mezi manželi jako držiteli povinností a mezi státem. A v souladu s tím, co tady řekla paní senátorka, hnutí SPD je konzervativní hnutí a v souladu s těmito hodnotami my budeme hlasovat proti zákonu o manželství pro všechny. Tak a my jsme se domluvili s paní senátorkou, že ještě věnujeme větší prostor na další tiskové konference, na jedné z dalších tiskových konferencí, kde, protože je paní senátorka, bude nezávislým expertem za SPD, tak kde ještě podrobněji představíme ty názory a řešení v této důležité oblasti. Děkuji za příspěvky. Nyní je prostor pro jeden rychlý dotaz z ČT. Paní Jelínková. Tak možná jenom v rychlosti, dnes budete přicházet ještě s nějakými mimořádnými body, jdeme o to, že by se mělo dostat právě na ta úložiště, tak jak dlouho čekáte, že třeba debata o pořadu schůze může trvat, jestli chystáte třeba pane předsedo nebo páni předsedové nějaká další vystoupení. Děkuju. No, já jsem přesvědčen o tom, že to nebude nijak dlouhé, nicméně občané nám píší právě například to, o čem jsem tady mluvil, že se snižuje hospodářství, výroba, že odcházejí společnosti z České republiky a pokud ceny energií nebudou v České republice, tak jako ve Spojených státech, to znamená někde na třetině, tak se můžeme obávat všech negativních věcí, které právě s odchodem těch společností z Evropy budou přicházet, ať už je to zvyšování nezaměstnanosti, s tím, že neporoste HDP, s tím, že budou klesat reálné mzdy, s tím, že to bude mít spoustu dalších negativních věcí. Takže minimálně s tuto věc budeme chtít říct na plénu, pak jsem přesvědčen, že by lidé měli vědět, že zase rostou ceny některých potravin, i když ministr zemědělství říká něco jiného, to bychom chtěli také otevřít a pak je tam ještě několik dalších věcí, s kterými vystoupí pan předseda. Určitě a já jenom na závěr dodám, že samozřejmě to, co bude také velice důležité tento týden na programu schůze sněmovny,
Je čtvrteční opoziční mimořádná schůze ohledně toho, že premiér Petr Fiala by měl skutečně vysvětlit svou roli v podnikatelské družstevní záložně, jelikož další a další podezření vyplávávají na povrch v souvislosti s podezřením z nelegálního financování politických stran, například ODS a praní špinavých peněz, což jsou skutečně velice závažné indicie a my to budeme řešit ve čtvrtek na té mimořádné schůzi. Tomu je potřeba věnovat čas, protože indicie nasvědčují tomu, že to s tím v úzovkách panem čistým vůbec tak čisté není. Děkuji, vyčerpali jsme vymezený čas. Děkujeme za pozornost. Děkuji, na stranu.